No my se teda jdeme podívat, co si Adela koupila v Haul Drogerie DM1. Hele, jelikož má nový kanál, tak si to jede všechny série od znova. Jede všechny série, série od jedničky od znova, takže let's go. Jdeme se na to podívat. Ono to bude zajímavé. Adelka, její haulíky, mám to rád. Ojajaj, malalalaj, tulududu. Takže ahojky, rybízci. Ahojky, rybízci. Tady vidíte, jak Adela vypadá bez filtru, jo? A angrešti, máme tu nové video. Angrešt jsem já jsem angrešt. Já jsem angrešt. Jo, zase opět po dlouhé době how kosmetiky, protože já jsem potřebovala kosmetiku, já jsem neměla odličovací potřeby, neměla jsem takovou... Tak schválně, koupí si tam ten Playboy sprchovej gel, nebo ne? A YouTube, ano, jde to na YouTube, haulíky jdou na YouTube. Ten fixační sprej, který se, když si namalujete make-up, tak se stříká fixační sprej na obliči, aby vám ten make-up celý den vydržel. I když je velké vedro, tak vám prostě drží. Chápeme, my se holky dámy ženy, že jo? Holky dámy ženy, že jo? Mně se nejvíc líbí, jak ona má pořád to ucho rozříznuté, fakt že jo? Pak se potřeba řas. Jo, jeď se na to prostě, to ucho pořád na půl. Senku. To ani neschovává. Takže jako první se... Ale víte, co je na tomto nejlepší? Že René, když oni mají jako postelovou chvilku, tak jim může pěkně to lízat ušní lalůček, víš? A přímo mezi tím. Tady koupila od značky Ebelin, což je značka DMK, Natur Bio Wattpad, takže nějaký bio odličovací tamponky. Ale super, zase nevidíme vůbec nic. Já bych vám tady o tom něco přečetla, ale tady to není v češtině, takže... Tady, bio bavlněné... Jsem za to dostal bídu. Ušní lalučky jsou všeobecně erotogenní zóna. A u Adelky to prostě funguje takhle. Vatové tampony Natur, 120 kusů. Aha, dámy a pánové, když je tam hníz, tak to máš ještě i toho z večeří. Ze 100% bio bavlny, vyrobeno v Německu. Takovýhle odličovací tamponky jsem si tam koupila. Pak jsem si tam koupila, řekla jsem si, že ji vyzkouším, protože od Dermakolu. Mně se líbí, jak ona to vytáhne z té tašky a schová to mimo kameru. Nechápu tady tenhle postup, fakt že ne. Já jsem odličovací vodu nikdy neměla. A je to pro všechny typy pleti, takováhle odličovací vodička. Už to vidíme. Čuchneme si k tomu, jak to voní. Tyjo, ta voní hezky, ta odličovací vodička. A tady píšou Dermakol Prák, Hyaluron... Bože, Lojza gurmán. Má citlivé rozpůlené ucho. Ale nebojte se, za to dostanu bídu i v YouTube komentářích. Já za to dostávám stále bídu. Jo, takže to je normální. Micerál Lotion. Neřešte moji angličtinu, jo? Čistící micerální voda. Hyaluron Complex. Jak to, že to nesroste? No, protože jí to srostlo, když už to má oddělené. Ona s tím nešla hned a nic s tím neřešila, takže jí to srostlo vlastně mimo to, že teďka jediná možnost, jak by ona mohla mít zpátky celé ucho je, že oni to naříznou, sepnou a toto sešijou. Your face use odličuje tvář i oči. A tady píšou. Čistící micerální voda šetrně zbavuje pleť, nečistot a odličuje v jednom kroku i vodě odolný make-up. Kyselina hyaluronová zpevňuje, vypíná. Jí bych dal jako ministra zahraničí s tou krásnou angličtinou. Já si spíš myslím, že tam by byl potom problém i s tím, kdyby ona musela vůbec mluvit česky, nebo že to... A hydratuje pleť, neobsahuje mýdlo, alkohol a parfémaci. Dermatologicky testováno, použití. Aplikujte ráno a večer na tvář, oči, krk a dekolt. Takže jako nemůžu říct do... A důležitě, aby si sehnala ten dekolt, že jo? Doporučuju, to bych tady byla lhářka sama proti sobě. Nemůžu říct doporučuju, protože jsem tady tu odličovací vodu ještě nikdy neměla, ale až ji vyzkouším, tak pak ji doporučím. Počkej. Co to je? Hej, něco se děje, konec světa nastává, nebo já nevím, něco takového, protože Adela nedoporučuje něco, co si právě koupila. Ale doporučí to, až to vyzkouší. Kde jsou ty dvě kočky? Já vím, že tady někde musí být dvě kočky. Čumí na tvoje videa, to já vím, že čumí na moje videa, ale musí tady být dvě kočky. Tohle je Matrix, tohle je chyba v Matrixu.
má, kdy to začne zrnit, kdy to začne zrnit. No a co se tady s vámi chci pobavit, to je taky od značky Dermacol. A to mi tam vlastně v Českých Budějovicích v DMku vlastně doporučila paní prodavačka, že tadyhle... Máš je pod stolem? Jo, jsou tam, fakt chyba v Matrixu. Ten ona taky používá. A co dvě kočkoholky? Teď záleží, jestli budou ve verzi s ocasem nebo bez. Že je fakt nejlepší a hlavně to velké balení. Dermacol Prague, Long Wear, Makeup Fixing. Teďka, když jsem to řekl takhle na hlas, tak to zní o dost uchylněji než normálně. Když jsem si to řekl v hlavě, tak to neznělo tak blbě, jako když jsem to teďka řekl na hlas, tak jsem si uvědomil, jak to s tím ocasem vlastně jako působí. Spray, fixační spray. Ocas ve předu i vzadu. Long lasting effect. Fresh feeling. A tady píšou. Je jedno, fixační spray na make-up prodlužuje bezchybný vzhled vašeho líčení a chrání je. Kdyby si to nezmínil, tak to nikoho nenapadne. Myslíš, jo? Já si myslím, že vy jste docela dost odchovaní na tady tenhle humor a proto chodíte sem a proto se tady dokážeme nějakým způsobem existovat. Před vnějšími vlivy aloe vera a pantenolem dodají vaší pleti příjemný pocit svěžesti. Použití. Aplikujte na závěr líčení. Sprej důkladně protřepejte. Zavřete oči a ústa. A To bude u Adely problém, zavřít ústa. Ale já si umím živě představit, jak Adela zapne TikTok, jo, teď vezme a zapne filtry na ten telefon. Ať mi to drží i mimo záběr. Vzdálenosti minimálně 30 cm rovnoměrně nastříkejte na tvář. Vyhněte se přímému kontaktu s oči. Takže vy to vlastně takhle prohnětete, zamícháte a pak můžete stříkat. Takhle vypadá. Vy to takhle prohnětete, zamícháte a můžete stříkat. Ale všimli jste si, jak ona má pořád tady tuhle slinu mezi tím spodním rtem a tím zubem? Tam je ta slina pořád na stejném místě. Pravidelně. Se stojí skoro 200. Hele, vy si řeknete, ty vole, já nebudu se dávat za nějaký fixační spray na make-up 200. Ale za Starbucks kafe 300 dám! Yeah! To je přesně Adely myšlení. Dámy, já jsem se tam bavila s tou slečnou prodavačkou. On sice stojí skoro 200. Ale fakt je jeden z nejlepších tady ten spray. Fakt je jeden z nejlepších. Tak... A ta prodavačka měla na sobě tričko Dermacol, co? Jo. Pokaždé ti ten obchodák bude tvrdit, že to, co prodává on, je právě to nejlepší. To si kup, to musíš mít, to je jasné. Takže doporučuji. Aha, doporučuji. A teď se zasmějeme všichni. Víte, jak tenkrát... Víte, proč Adela nechodí do zoo? Protože by si ji tam nechali, měli pocit, že jim utekl exemplář. Chopaholic Adele měla písničku, jsem chtěla vyzkoušet, nebo víte co, já vám ji pustím a pak do pytle to tady padá. A pak všichni, a navíc YouTube za tohle mi nemůže dát nějaký jakože do pytle. Co se tam děje teďka? Šupráva. Protože na tuhle písničku neporušuju žádné práva, protože to je originál. Písnička Shopaholic Adele, to zpívá Shopaholic Adele. Takže mi na tuhle YouTube nemůže udělat nic. A já vám pak vysvětlím a sami pochopíte, proč to pouštím. To bude ta Fabulous Stráž Stretch It, ne? Sláž to. Já vám vysvětlím, proč tu písničku pouštím. Pište pod video, kdo si tu písničku pamatuje. Tady na tohle těch lidů může dát YouTube claim, protože je tam hudba, která je copyrightovaná. Jo, furt je tam copyrightovaná hudba. Boha můj. Takže jsi koupila tady tuhle řasenku, že jo? To je jasný. Jak potrefila Ivča, děkuju moc. Ona je strašně důležitá, že jí někdo vytvořil něco takového. A ona se tím normálně chlubí, jak kdyby to bylo prostě její písnička, jak kdyby byla hudebník. Všimli jste si toho? Tak.
Ale jak tvrdí, že to zpívá ona, přímo no. A já vám teďka chci vysvětlit, proč tady zmiňuji moji starou písničku s Řasenkou Miss Porty Fabulous. Mojí starou písničku, tak to není tvoje stará písnička, jenom někdo zhudebnil tvoje slova. To je velký rozdíl. A ta Řasenka taky není tvoje, kdyby si náhodou nevěděla. A za C, nám už to všem došlo. Slash stretch it. Já jsem potřebovala Řasenku, protože víte, že se líčím tou od Vietnamců z Mikulášovic a ona se mi obtiskává prostě na oči, na oční. Ne, hlavně ty se nelíčíš vůbec, zapínáš si jenom filtry. Líčka, to je špatně. A já jsem si řekla z prdele, pardon. Ona je jak kluk s kamením, žije ze staré kauzy, přímo, přímo. Já jsem si řekla z prdele, proč si nekoupit moji Řasenku? Nekecej! Proč si nekoupíš svoji Řasenku? Škoda, že jsi nekoupila něco od Fiskars, tam by ti to pomohlo. A tady máme bez sporty. Fabulous life, stretch it. Já jsem si koupila svoji Řasenku. Já jsem si prostě řekla... Svoji Řasenku. To není tvoje Řasenka, přesně tak. Že si něco... Ej, ona je strašně... Já nevím, v čem spočívá tady tohle myšlení té Adély, že ona dokáže z něčeho takového udělat svůj vlastní produkt. Řekla, že si koupím svoji Řasenku, jo? Takže jako jsem úplně šťastná, že tam měli moji Řasenku, protože ona vždycky ta Řasenka byla vyprodaná, vždycky. A ona má, já vám to ukážu, slečny, dámy. Ale Adelo, ve Starbucksu asi neprodávají Řasenky, takže neznamená, že když ve Starbucksu nemají tu Řasenku, že je vyprodaná. Ženy, ona má strašně dobrý štěteček. Ona má takovýhle strašně dobrý štěteček a fakt dělá strašně dobrý Řasy. Takže když máš nastavené na kameře Adelo fokus na obličej, tak to, že uděláš tohle, ti vůbec nepomůže, chápeš to? No, já nevím, jestli mám nastavený fokus na obličej, mám pocit, že nemám. Počkej. Mám tady něco? Mám tady třeba atík. O to dokonce vyregeneruje. Nevím, já mám pocit, že nemám nastavený fokus na obličej. A když máš nastavený prostě fokus na obličej na kameře, tak ti je úplně k ničemu, že uděláš tady tohle. Musíš mít jako jako autofokus. Kdo by chtěl, já to řeknu na rovinu. Tak protože tady na téhle kameře mám pocit, že mám fakt nastavený fokus na obličej teďka. Protože čas od času, když se do té kamery podívám, teďka když se podívám, tak mi to generuje obličej, kde je v aktuální době. Jo, ukazuje mi to tam. Protože je to pravda, je to moje Řasenka. Kdo by si chtěl koupit? Proč máš vlastně ořezané pozadí? Jenom tak, jako já to klidně můžu to ořezání vypnout. Jenom u té hororovky mi to přijde lepší. Sporty, co jsme teďka hráli. Fabulous slash, stretch it, utíkejte do DMK, utíkejte do drogerie Teta, utíkejte do Rossmanu, než opět zase díky tomu haulíku. Moje Řasenka bude vyprodaná. Moje Řasenka bude vyprodaná. Ach jo. Když už tě tady máme, Brunslíku, co ty na to, kdyby si zdal rande s Adélkou? Šel bys do toho, nebo nešel bys do toho? Mě by to reálně zajímalo. Je to prostě moje Řasenka. A kdyby DMko, drogerie Teta, Rossmann chtěli spolupráci na tu moji Řasenku, nebo spolu... Klidně šel. Ty bys jako fakt šel s Adélou na rande. Brunslo. Ty kráso. Tak do toho já bych třeba nešel. Ale, hele. Adélka kouká na moje videa. Adéla kouká na moje videa. Takže určitě bude vědět, že bys s ní klidně šel na rande, že bys byl rád. Takže máš jako možnost jí přeze mě, skrze můj kanál, něco vzkázat. Já to tady klidně přečtu té Adélce. Ona kouká na moje videa, takže to máš jako v pohodě. Společnost Miss Porty. Nebudu se bránit. Velice ráda udělám na tuto moji Řasenku spolupráci. Takže by byl potom šopa Brunslík, ne? Že ozývejte se mi, drogerie, ozývejte se mi, Miss Porty, velice... Ne, ne, on by byl vlastně šoparizlík, tak. ...se ráda na svou Řasenku udělám spolupráci. Takže utíkejte... No, Adélo, ty musíš... To, že to ten obchod prodává, neznamená, že ti na to dají spolupráci. Slečny dámy, kdo chce mít Řasenku, jako šopaholik Adél, tak utíkejte do drogerie Teta, do drogerie DMko, do drogerie Rossmann, kupovat si Řasenku. Miss Porty, fabulous life, stretch it... Teď nebo nikdy, než bude zase díky tomuhle tomu... Ta je fakt zoufalá, je. ...propagaci, díky tomuhle videu vyprodaná všude. A že tenkrát byl... Jak se tváří strašně důležitě, prostě.
Jo, díky mně, díky mně. Ježišmarja. To vyprodaná. Prci do prdeladelo. Bude to příjemnější než tohle video, to si píš, ta už tam jednou řazenku má. To jsem se prodavaček v drogeriích a ani na skladě ji neměli. A nevěděli, kdy tu řasenku naskladní, docela sranda. Takže ještě jednou, doporučuji dámy řasenku od značky Mi Sporty Fabulous Life Stretch Int. Takže kdo by chtěl tuto řasenku, utíkejte si ji koupit. Neváhejte nyní, než bude pryč z drogerii. To je jako reklama? To za to už dostala za to? Zaplaceno? Nebýt jejího nabíječe také na ulici? To jo, no, s tím se můžeme zhodnout. Nezastavuj to, kdo má na ten ksicht křížený ze zády lidí vat. Takže se nekoukej, tak si vypni stream teďka, no. A to by byl celý hál z drogerie DM-ko v Českých Budějovicích. Doporučuji opět. Ta řacenka je jako asi ta řacenka je její, asi jako ty práva na užití šopaholika del, přímo, no. DM-ko na náměstí drogerie. A to není všechno horsté, přesně tak. Já si uvidím tady. A co my chlapi, to je diskriminace, asi si taky koupí řasenku. Adela žije v tom sebe klamu, že se líčí jenom ženy. Ale už tisíce let se líčí i muži. Protože to v dnešní době, já třeba ne. Jo, mně se to nelíbí a tak, takže já třeba ne. Ale všeobecně toto moc to ne to. Mám dohodu místo Reborn Baby. To běžte do prkna. Já si uklidím tady. Že prostě muži se líčí. Jenom prostě v aktuální době je to mimo nějaký takový trend. A co lak na nechty? Už to někteří muži nosí. Metalisti to nosí pořád. Ty kráso. Jedeš na metalový koncert a tam takových 80% lidí má nalakované nechty na černo. Ty věci. A opravdu vážně tu řasenku doporučuji. A těm, co ještě pořádně furt nechápou o co go, tak ještě jednou pro vás všechny pustím ohledně řasenky, kterou... Dám pokoj z Reborn Baby, když uděláš make-up tutoriál. Já nemám make-up. Tak jak můžu dělat tutoriál? Ale jsme ten v drogerii Teta, v drogerii DMK, v drogerii Rossmann. Utíkejte, když bude zase vyprodana. Moji písničku na moji řasenku. Koupíme, no to určitě. Nebudu vytahovat. A do písničku ještě nezná, puste si ji na YouTubeku. To nepotřebuji slyšet znovu. A kdo ještě, kdo chce mít oči nalíčený jako šopolik Adele Fashion Adele, utíkejte si pro Mi Sporty Fabulous Lash Stretch. Takhle vypadá ten obal. No ach ty jo, to je normálně. Takže než to zase díky tomuhle haulíku, díky tomuhle videu bude vyprodáno všude, tak utíkejte dámy, slečny, holky pro moji řasenku. A já opět vyzývám všechny drogerie, kdo prodávají moji řasenku, značku Mi Sporty, že chci na moji řasenku spolupráci. Vyzývám. Přijmi moji výzvu, výzvy mojí příjmu. Dostat plný balík této řasenky. Ozývejte se mi kamkoliv na sociální sítě, na e-mail, na telefonní číslo. Na co by se ozýval, když tu reklamu už dávno děláš? Víš co, to prostě nedává smysl. Na co by se ozýval někomu, když už tu reklamu dávno dělá? A přece by si ta drogerie nenechala zkazit pověst tím, že se spojí zrovna s tebou. To je... A tak dále. Ačkejte, já jsem toho dělal špatný tašky. Ale to chce promovat jako svoji řasenku přímo. A to by byl přímo celý tento hal z drogerie DM. Vrať mi nohu, kterou jsi mi vzal. Ježišmarja, nevytahuj tady MGC jména. V Českých Budějovicích. Tímto opět zdravím skvělou na náměstí v Českých Budějovicích skvělou drogerii DM-ko. A No to je to s tou hlavou, ne? Od Sipmana. Poslední video. Skvělý, musím pochválit zase opět, skvělý pracovnice v DM-ku. Poradila mi slečna, s čím jsem potřebovala. A super, fakt super personál. Doporučuji náměstí Český Budějovice drogerii DM-ko. Budu se s vámi těšit u dalšího havlíku. Pište si, jaké byste chtěli další hauly. Ale já bych chtěl třeba haul hrobařských potřeb a ještě bych chtěl i jako taste test. A pytel na mrtvoli, taste test bys mohla udělat.
se do něho zkusila zavřít třeba. Víš, jako jestli se tam vlezeš a tak. To by se mi líbilo, to by se mi líbilo. Test takových věcí. Reach, přesně tak, jo. Test reachů, přesně tak. Test reachů bychom chtěli. Adelko, my bychom chtěli test reachů. Od Fiskars po nějaké levné reache někde z Globusu, které jsou za pár šupů. Let's go. No. Můžeš vybrat i Hornbachové nějaké. Let's go. A nebo jaký byste chtěli natočit obchod, co tam mají za zboží? Se mi líbí tady ta náhledovka, ty krása, protože má na tom na hlavě nudle. Chceme test metody R? Adelo, to bys taky mohla předvést. Test metody R. No nic, dámy a panové, to bude z tohle videa všechno. Mějte se krásně, uvidíme se jako dalšího videa, nebo přijďte tady mezi nás na stream www.twitch.tv/celerbriketa. Přijďte tady a čus!